Po 3 týdnech mám snídaní vajíčka, kamarádi. Mám jich 5, teďka si dám 2, pak si dám ještě 3. Ani nevíte, jak se tady na tyhle parchanty těším. Jdeme papat. Za pár chvíl máme 8 hodin a už asi teda 20 minut jako tady tak sedím a koukám na mobil, už na internet, tak jako dívám se na články, čtu, nebo se koukám na YouTubeko. Už jsme zbalení, všechno už máme, Peťulka teďka jela odvíz dětí, já půjdu vyvenčit psy. No a to je to prostě, když nemůžete spát, tak prostě nemáte pak co dělat, no, tady 40, nech toho, 40 minut tady teďka tak nějak posedávám, no. Každopádně, už prostě mi hlavou aj vrtá to, jestli teda teďka to bude poslední soutěž dneska, jo, což je teďka tak 50 na 50, já uvidím, jak dopadnu, jak bude prostě vypadat ta forma přímo na pódiu a spoustu jako aspektů, ale co už vím, že prostě po soutěži mám nakoupeno, že jo, nebo těch spousta filmů, spousta komiksů, chci začít víc číst, jasný ty komiksy, ne jako knížky jako takový, když tam mám pár knížek Lovecrafta a podobně. Ale chci začít víc číst a konečně se koukat na filmy, dokoukat zbytky seriálu Westworld, co tam mám a spousta ještě, omlouvám se, spousta ještě filmů. Všechno budu muset dokoukat, nebo ne, budu muset, ale budu chtít, prostě já velice rád dokoukám, přece jenom když už můžu potom jíst, tak budu v objemu. Jde o to, že já strašně rád koukám na filmy, nebo čtu a prakticky cokoliv, co mě baví, co dělám jako rád, tak prostě u toho rád jako zobu. Ne třeba sladky, jo, ale prostě něco si dávám. No a v té přísné dietě to moc nejde, že ano. Jo a teďka prostě OK, vím večer, podívám se na film, no tak si tam dám třeba tyjo, sladkou rýži, jo, rýži s proteinem úplně zbožňuju prostě. Samozřejmě budu i čitovat, dám si nějaký sladkosti a podobně, jo. Budu si číst Hru o trůny, komiks nějaký Kapitán Ameriku, co tam teďka mám a spoustu ještě jiných komiksů, Hellboye, že ano, a tady tyhle věci. Tak prostě jo, přečtu jednu kapitolu, něčeho zobnu a tak dále, už na to hrozně těším, prostě hrozně těším, až budu jak kdyby všechno kamarádi dohánět. 100 dní, 100 dní je opravdu strašně dlouhá doba, strašně dlouhá doba. A vemte si, že já jsem prostě za 100 dní měl akorát 2 cheat day a jeden prostě jako cheat meal prakticky. Takže já teď budu muset všechno dohnat a zase začnu jako fungovat a žít normálně, no. Těším se. Ale to předbíhám, teďka nás ještě čeká dneska soutěž, takže vysledujte, co bude dál. Já to teďka asi střihnu, ukážu, až budeme v Brně a jdeme válčit. Tak, už jsme chvilku tady. Vypadá to tady jako pěkně, každopádně šatny jsou hrozně malý. My jsme přišli poměrně později, protože jsme strašně dlouho parkovali a šatny jsou úplně malinký, miniaturní. Je to samozřejmě drobnost, není to nic hroznýho. Ale jedna fronta na vstup už je za náma, teďka tady druhá fronta na registračky, na číslo a pak už jenom čekání. A jinak to tady vypadá pěkně a pak natočím i sál vlastně, jako tady celkově, jako tady vypadá. Ale ty šatny teda fakt oproti minulému týdnu, tam prostě se fakt vešly, a když tam byli všetci, tak tam ještě bylo místo. Tady je takový naprcaný, no, celkem. A to je drobnost. Teďka tak 4 hodiny, než na nás přijde řada na čísla. A pak uvidíme, co dál. Tak, takhle to tady vypadá. Celkem good. Minulou soutěž jsem měl číslo 67, teď mám 89, to je 6789, taková postupka. No, teďka máme čas, jsme zaregistrovaní, já se půjdu tady napapat. Dneska mám, jak můžete vidět, ovocný salát, tak jsem to zvědavej, co to se mnou udělá. Pak se budu, to samozřejmě nesním celý, si dám jenom trošku, pak to budu dohazovat ráciem a budu pomalu pozobávat. Na připravit se, Peťa ten jde vlastně první, pánek a já jdu pak jako poslední. Tak budeme už teďka zase jen čekat, trošku zobat a potom se na to vrhneme. Tak a já jdu teďka jíst. Tak kamarádi, a už jsme doma. Prdel je, že jak jsme jeli z Brna, jsem jel vlastně sám s Peťulkou v autě, Peťulka řídila, tak jsme nějak blbě zabočili, prostě jak jsme kecali, že jo, tady tohle. Já samozřejmě vyřízený a blbě jsem ji navedl a zajeli jsme si 30 km dálnici dál až na Ostravu. Ale tak to se stane i těm nejlepším, takže místo, aby jsme byli doma po čtvrté, nebo chvilku před čtvrtou, tak jsme doma nějak před pátou chvíli. Ale jako to už je úplně jedno, to je hloupost, ale je to prdel celkem tady v okolí, ty vole, neznáme cesty. Teď venčím Bertíkosaura a hele, co říci, byli jsme v Kaufu před chvilkou, nakoupil jsem samozřejmě ani ne až tak extra prasárny, nějaký sladkosti, hele, šlejšky jsem si koupil, chci šlejšky.
pečivo a nějaký salámy, jo. Prostě ještě žádný úplně jak kdyby extra prasárny. A budu se prostě rozhodovat, budu přemýšlet, jestli já mám furt ty kurva na sobě ty plavky, mě všechno padá teďka. A budu přemýšlet prostě, jestli teda už hotovo, konec, anebo jestli ještě teda jedny závody příští týden. V tom nejvíc bude záležet na mé přítelkyni prostě, se kterou o tom teďka debatuji, a pak bude hodně záležet na Filipu Grznárovi, který mě vlastně teďka tuhle druhou superkompenzačku připravoval. První superkompenzačky minulý týden mě připravoval Ondřej Pírek a teďka tuhle druhou mě připravoval Filip Grznár, a já pak ještě řeknu pár nějakých oficiálních vyjádření, co bude dál a ne. Ale teďka prostě mám v hlavě právě tu myšlenku, jestli teda konec, a nebo ještě jeden poslední týden a pak to teprve ukončit. Jo, to fakt ještě musím promyslet. Filip je teďka Grznár na nějaké soutěži, bude mi volat až večer a i s ním to prodiskutují. Prakticky tam bude hrát hlavní věc jenom jedna myšlenka, a to ta, jestli prostě budu schopný udržet formu, jestli to prostě i, jestli by to i příští týden na té soutěži vypadalo dobře, obstojně, aspoň tak jako tento a minulý týden, anebo už prostě by to bylo jenom horší a horší a všelijaký, taky samozřejmě záleží ani ne tak na mým psychickým stavu, ale spíš na fyzickým, to odvodňování, furt jo, zavodňování, odvodňování, tohle, takže teďka fakt mám velkou myšlenku, ale jako tento rok už splněno mám, dvě soutěže, obě dvě na bedně, prostě bomba. Z toho teďka ta druhá soutěž, podívejte se na mýho, podívejte se na moje konkurenty, podívejte se na toho, co skončil na prvním místě. Absolutně nevím, co tam dělal, prostě ten lid na Evils nebo někam prostě, jo. Ale jako super, prostě bomba. Petin Glutamin teda tuhle soutěž skončil bohužel pátý, ale ne bohužel, je to super, protože dostal se do finále, byl mezi nejlepšíma. No a já teďka ještě přemýšlím popravdě, že bych skočil rychle do cukrárny k Hanákovi tady v Mohelnici si koupit nějakou laskonku, jednu, dva nějaký, jeden nebo dva nějaký, jednu nebo dvě nějakou cukrovinku, kurva nevím, jak se skloňuje, to bych možná stihnul a to bych ještě zobal. Hele, to asi bude pro toto video všechno, nebo jako nevím, teďka už půjdu domů, osprchu se, pořádně se vymydlím a budu se s Petinkou až do večera, do noci válet, zobat nějaký normální, rozumný věci, prasit prostě ještě extra nebudu, budu tam dávat jako už hovadiny, ale ne úplně extra prasárny, no a v neposlední řadě opatrně s vodou, aby prostě to neměl jak minulý rok, kdy jsem měl pak problémy s ledvinami, byl jsem nafouklej, což mi ani o to nešlo, že jsem byl chvilku takový nafouklej, to mi je tak nějak jedno, to se spraví, ale samozřejmě to zdraví je vždycky na prvním místě. A minulý rok jsem to poměrně podcenil a chvilku jsem s tím měl problémy, jo, asi 14 dní, prostě to nebylo úplně ono. A je to poučení, který právě tento rok si už pohlídám. Takže tak, kamarádi. Nakonec do té cukrárny ještě teda v rychlosti jdu. A to mě ještě napadá teda jedna věc, co určitě chci říct. Ať už tohle byly teďka poslední závody, nebo ještě něco bude, to stále budu promýšlet, ale určitě potom po závodech pár dní, nebo třeba týden, nebo nevím kolik, natočím nějaký video, kde jako kompletně všechno zrekapituluji, řeknu jako co a jak, vyjádřím se k pár věcem, poděkuju všem, kteří se mnou byli, kteří za mnou stáli, což samozřejmě nejvíc přítelkyně, Ondra Pírek, Filip Grznár teď na konci a samozřejmě Fitness for You, kteří mě podporovali suplementama, MadMax, který mě oblíkal, to všechno tam potom řeknu a poděkuju. A vyjádřím se tam samozřejmě k spoustu věcem a řeknu, jak bude vypadat moje budoucnost, která samozřejmě bude pouze a jenom o kulturistice a fitness. A možná jsem tam nějaká odchylka, jako třeba nějaký jiný sportovní činnosti, krátkodobý, chvilkový, prostě for fun. Ale to buchví, samozřejmě teďka narážu na ten box, ale teďka to vypadá, že spíš ne než jo, nevím, uvidíme. A já teda jdu rychle pro nějaký dobroty. Takže tak. Tenhle časák jsem taky dostal, ale teďka první věc. Miláček včera dělal tady tiramisu, nebo co je to za drobnost. OK, celkem prasárna, ale aspoň trošku si zobnu. Zasloužená odměna, jdeme jíst. Kamarádi, a na tenhle nesmysl jsem se fakt hrozně těšil. Na tuhle ptákovinu, ty vole, klasicky, jak se tomu říká, šlejšky, šišky s makem politý máslem. Ty vole, ani nevíte, jak jsem se těšil. Jinak už můžete vidět další
do sbírky trofej, medaile, nebo jak se tomu říká, přibyla. Dívejte se, jak to vypadá. Já myslím, že super. Tak jo, a my jdeme jíst.